Stájáde, děkuju, počkej. Děkuju. Peťa, pojďte Pepiku tam. Dobrý. Já děkujem za práci, kterou se věnovali naši Slaví a smykáme hluboce před vámi, přátelé, jakož před Josefem Vermířem a Pavlem Vermířem mladším. Já vám předám ještě slovo Pepičkovi Vermířovi. Obzvláště těší, že zrovna tohle to můžu předat, protože Pavel nemůže. Loučil se minulý týden, jo, včera a byl Kalivodovi a Motulovi na... To se mě líbí, to já mám rád. To chci do smrti hrát. Vždycky se mě líbila červená mašle v hlavě. Za noc se změnily časy, nosím to po vijáně. Kuka! Ale...